Nahráváme s bráchama naši první téměř výhradně autorskou desku ve studiu Sono, což je jedno možná úplně nejprestižnější a nejznámější studio v naší republice. Na nový desce se kromě nás teda podílel textařsky ještě Pepa Lábus a Radúza, se kterou už jsme v minulosti taky spolupracovali. Doposavat jsme hodně nahrávali převzaté věci s českými texty a teď jsou tady nové věci, které mají v sobě mnoho vlivů i z jiných hudebních žánrů, takže tím ta deska bude určitě jiná. Tehdy stál jsem jen opodál. Vlastně mám dojem, že je to taková první deska, která vlastně opravdu vypovídá něco o každém z těch členů. A ty písničky jsou napsané na tělo těm jednotlivým zpěvákům. Pozorný posluchač v tom uslyší vlastně obraz těch životů těch jednotlivých muzikantů. A kde můžu být sám se sebou? Pokud možno všechno se točí živě, kromě zpěvu samozřejmě, takže muzika drží pohromadě a je to tak jako ve větší pohodě. Umí to pořádně. V textech se hodně objevují odkazy na náš kraj, na řeku Metuji, na červenou hlínu, která je na Náchodsku. Jsem vlastně rád, že aspoň ve dvou písničkách jsem si na tu elektriku zahrát mohl, ale jinak ta deska vlastně si teď uvědomuji, že bude hodně akustická, i když žánrově pestrá. Winston Watson je bubeník, který hrál několik let s Bobem Dylanem a my jsme měli to veliké štěstí, že jsme se potkali ve studiu, zrovna když jsme točili s bráchama naši desku, takže jsme za ním zašli a požádali jsme ho, aby nám nahrál bubny do písničky Od Jižní do Kalifornie a on s tím souhlasil. V nový desce pojedeme takovou šňůru asi 25 koncertů od ledna do května a všechny podstatné informace najdete na našich stránkách. No já bych si přál, abyste z té nové desky měli stejnou radost, jako máme my, aby vám třeba zlepšila náladu a abyste si rádi pouštěli. To... A v čase zastavit.